10. září byla v Nových Homolích slavnostně otevřena nová hasičská zbrojnice. Nahradila tak svou předchůdkyni, která sloužila několik desítek let. Kvalitnější a modernější zázemí hasičů si vyžádalo částku téměř 16 milionů korun, kterou z části pokryly dotační peníze. Jsme tady měli asi 30 let starou hasičskou zbrojnici, v podstatě bez vody, bez sociálů, takže to bylo docela složitý tam něco podnikat. No a to rozhodnutí padlo prostě, protože jsme měli nějaké příklady v sousedních obcích na Krumlovsku, kde se to podařilo, a podařilo se nám taky ve spolupráci s krajským a generálním ředitelstvím hasičských sborů dosáhnout na nějakou dotaci, čili tím pádem na to byly i prostředky. Nová hasičárna byla otevřena za účasti významných hostů. Ředitel hasičského záchranného sboru Jihočeského kraje Martin Sviták poděkoval za odvahu a statečnost hasičům, kteří nasazují své zdraví i životy za záchranu lidí a jejich majetku. Chci poděkovat jak starostovi, tak jednotce, na kterou je dlouhodobý spolech, a mimo výjezdu v rámci katastru svého zřizovatele, to znamená na území obce Nové Homole a Holmole a okolí Černý Dub, tak byla zařazena v rámci plošného pokrutí do jednotek, které jsou určeny v budoucnu jako opěrný bod pro ochranu obyvatel a jako zázemí pro dlouhodobé zásahy. Takže věřím, že i tato budova nová ještě zlepší činnost, která již tak je ve vysokém standardu. Zásahová jednotka sboru dobrovolných hasičů musí čelit krizovým situacím jako první. Jejich včasný zásah je nezastupitelný a odpovídající technické vybavení by mělo být na velmi dobré úrovni. Máme tady velký prostor, jak vidíte za mnou, máme tady školící místnosti, máme tu sociální zařízení, máme tu umývárny, máme tu WC, máme tu překrásnou šatnu novou velikánskou, takže opravdu zázemí se nám velice zkulturnilo a budou ji využívat samozřejmě i naše děti. Naše jednotka je rozdělena do dvou částí. Část jednotky je určená jako pro ochranu obyvatelstva, takzvanou. Budeme příští měsíce nasvědčovat zrovna stavění protipovodních hrází ve městě. A druhá část je takzvaná výjezdová jednotka, znamená gašení požáru nebo k nějakým mimořádným událostem. Po slavnostním předání začala hasičská zbrojnice i její prostranství sloužit aktivnímu dění. Na pravidelné tréninky v požárním sportu sem dochází děti a mládež z Homolí i okolních obcí. My máme registrováno v současné době k dnešnímu dni 73 dětí. Máme oddíl přípravky, máme dva oddíly mladých hasičů, dva oddíly starších hasičů, starších žáků, máme družstvo dorostů a jak děvčat, tak i chlapců, a samozřejmě máme družstvo mužů a družstvo žen. V letošním roce se dařilo opravdu všem kategoriím, které tady máme, od přípravky dětí do 6 let, kteří vozili pravidelně medaile ze soutěží, tak mladším žákům, kteří skončili třetí v celoročním okresním poháru, starší žáci ho dokonce vyhráli. Družstva dorostu, děvčata skončila třetí na krajské soutěži a dorostenci se nám dokonce kvalifikovali na mistrovství České republiky. Takže myslím si, že úspěšná sezóna. Požárnímu sportu se věnuji okolo 6 let a vlastně dovedl mě k tomu soused, který nás zároveň teď i trénuje, a chodím na to i s jeho dcerou, která je zároveň nejlepší kámoška už od dětství. A jsem za to velice ráda, že jsem se k tomu rozhodla. Jako rozvíjí mě to určitě fyzicky i jako psychicky, protože jsem tady našla spoustu fajn lidí. I tady jako kolem mě můžete vidět, že tady máme fakt jako dobrou partu. Tenhle rok největší úspěch byl v Hamru, když jsme vyhráli pohár starosti Hamru, takže myslím, že určitě dobrý. 6 let se věnuje mladým požárníkům trenérka mladších žáků Petra Jakešová. V požárním sportu sama reprezentuje družstvo žen už 22 let. Mě to baví pracovat s dětmi, baví mě ta hasičina, běhám sama za ženy, takže já tím žiju prostě. Scházíme se pondělky a pátky, trénujeme tak hodinu a půl, každýho učíme prostě na ten jeho post, na soutěž, aby byl v tom nejlepší. Činnost sboru je velmi pestrá, jeho členové se aktivně zapojují do společenského dění v obci a pořádají nejrůznější kulturní a sportovní akce.